Čau ty lidi, mé jméno je Chachar John a vítám vás u sledování další epizody z mé nové české slepičí farmy. V minulém díle jste viděli, že jsem začal s kultivací tady toho pole. Už jsem to mimo nahrávání dokončil a teď už jsem se pustil do setí, už to mám z větší části zase to. Takže teď to jdu teda dokončit. Tak, už jsem si tady zasel tu větší část, abych teď na video zasadil jenom tu menší. Jinak seju teďka ječmen, jenom tak pro zajímavost, aby, já to můžu zavřít vlastně, jsem teď doplňoval před chvilkou, abych prostě to nějak obměnil ty plodiny, tak jsem si říkal, že teďka zasadím, že zasadím ten ječmen, tak a já si udělám tady takovou mezeru, abych se nemusel otáčet úplně a jezdil jenom takhle pořád jedním směrem, jakoby. Tak, zaseju teda ten ječmen a potom možná už prodám první vajíčka, protože co jsem se teď před chvilkou díval, tak cena za vajíčka je v obilném mlýně 3200 za 1000 vajíček, což je super cena. Takže bych chtěl v tomhletom díle už něco prodat. Jo, takže já potom zrychlím čas, až to bude teda oseté úplně, tak. A zrychlím čas, aby ta plodina skočila do první fáze růstu, kdy budu hnojit. Jo, teď hnojím poprvé při seti a po druhé pak první fázi růstu. A protože se to samozřejmě dělá lépe, že je na to ještě dobře vidět, kde co je hotové a potom, nevím, záleží, kdy vyskočí plevel. A takže bych potom ještě odstaňoval plevel tady v téhle epizodě, ale to uvidíme, jak to vyjde. Nevím, jak se vám líbila poslední epizoda, protože tady tenhle ten díl natáčím zrovna ve chvíli, kdy ji uploaduju, tu předchozí epizodu. Takže doufám, že se vám líbila a že tady tahle ta farma, že se udrží. Tohle to bude kratší série, jo? Nemám v plánu tady natáčet 100 dílů. Prostě to nějak rozjedu, jde o to, že tady jsem zaměřený jenom na ty slepice, takže nebudu tady nakupovat nějakou velkou techniku, myslím si, že to je zbytečné. A chci zkusit vydělat třeba milion jenom pro DM vajec, že uvidíme. Ono z mody to jde, jo? Protože když používáte techniku, co je normálně ve hře, tak to prakticky rozjet nejde, protože se musíte hodně zadlužit a ta technika je drahá i na pronájem, takže fakt tam je člověk hodně v mínusu, což jste mohli vidět v té farmě, v té slepičí farmě první řady, to vyšly asi jenom 4 díly, pak jsem tam natočil ještě další jeden nebo dva, ale ani jsem je nevydával, protože jsem už tehdy věděl, že to stejně skončí, že to nemá cenu a už jsem měl tehdy plány natáčet tu slepičí farmu s tím Seasons modem. Což možná ten Seasons mod aplikuju aj sem. Mělo by to fungovat s tím, že pod sklizní bych to sem aplikoval. Akorát budu muset si vydělat na více polí, protože přece jenom uživit tolik slepic chce mít velké pozemky, protože toho s tím Seasons potřebujete mít víc. No, to už jsem vysvětloval vícekrát. Ale bez Seasons ty slepice tady s těmahle pastvinama nebo kurníkama nebo jak tomu říkat, tak je to v pohodě, protože já tady nemusím čistit ty koryta. Jo, to je obrovská výhoda, že nemusím zrychlovat čas a pak ho přerušovat, zpomalovat na čištění těch koryt. Jo. V tom je to super. No. Tak budu potřebovat už trošku seštelovat ten traktor, už vypadá, že už má dost za sebou. Ne, tady jsem si měl trošku dřív začít točit, teď nemusím vyjíždět tady z toho pole.
Já to už budu mít za chviličku zase to a půjdem se pustit teda do těch vajíček. Plány ještě co se týče téhle farmy, tak bych chtěl fakt zkusit třeba, pokud to bude mít pořád sledovanost, takže bych třeba koupil potom, bych prodal třeba tenhle ten traktor a koupil si silnější, abych ty pole zvládal obdělávat rychleji, jo? Abych si koupil třeba krystala i třeba toho, co jsem tu měl na tu orbu, co jsem měl půjčený, tak třeba tenhle ten nebo podobný typ, nebo nějakého Ursuse, že bych si pořídil, který má už lepší výkon a tahal bych třeba větší nebo dva tady tyhle ty secí stroje za sebou, což jsou mody, které to umožňují. Podobné nebo přímo tady tenhle, ten, tyhle ty nevím, ale je to jedno, prostě dva secí stroje, že by byl větší záběr a co se týče kultivátoru, tak taky by to šlo rychleji. Jo, a mohl bych potom utáhnout i třeba nějaký pořádný lís na ty velké balíky a prodávat velké balíky slámy. Jo, takže v příštím epizodě už, teda v příští epizodě, no, po příští sklizni už budu prodávat i tu slámu. Už jsem se rozhodl, jak to budu dělat, to se nechte překvapit. Nebude to nic jako nečekaného, prostě budu lísovat ty balíky a potom je povezu do výkupu, ale až bude nějaká dobrá cena, jo, nebudu to prodávat hned. Tady už si musím udělat úvrať, protože už pojedu jenom jeden pásek zpátky. Tak. Jo, asi musím vypnout takhle. Tak a já jezdím nějak zbytečně rychle. No, to můžu, no dám to na těch 15, já jsem jezdil předtím kolik, 15 je. Jo, tady už to mám, tady už je to hotové úplně. Tam už jezdit nemusím, takže už jenom tady. Tak, ječmen jsem už dlouho nesadil na žádné farmě. Byl po dlouhé době opravdu. Tak, pocouvnu. Jo, že hlavně nevytahovat znamenáky, protože se zabuguje celá hra. No, to, ale jinak ten secí stroj je super. No, jste viděli, že jsem mohl jet i těch 20 za hodinu, když jsem to tady osíval mimo nahrávání, tak aby to bylo trošku rychleji, tak jsem tady jezdil 20, ale já vím, že to není, jako, si myslím, že v reálu by to 20 nejelo ten traktor, tak aspoň na video to trošku zpomalím. Tak. Chtěl bych jezdit i zevnitř, ale bohužel při tom seti je to takové, nevím, lepší je to zvenku. Protože, jak říkám, nefungují ty znamenáky. Kdyby fungovaly, tak pojedu klidně i zevnitř, ale jo, mi se to špatně odhaduje. Kdyby ten secí stroj byl široký na traktor, nebo mírně širší jak traktor, tak se to dá, ale tady s tímhle tím to není úplně ideální. Tak, poslední kousíček malinky. A bude to hotovo. A budu mít další zboží na krmení. A na krmení na minimálně 10 dnů zase dalších. Tak, dačko vypnout. Tak, rozkládat to nebudu, já to zaparkuju tak, jak to je. Stejně s tím nebudu popojíždět někde daleko. Tak, kde máme tu vapku, jo, tady. Tak, i tenhle traktor už je potřeba trošku opláchnout.
neboli ošpluchnout, jak se říká tady u nás. Jinak nedávno mi už úplně umřela Felicie, takže teď mi čeká ještě schánění nového auta, nebo budu muset řešit auto, prostě teď mám půjčené, ale je to v prčicích. Zrovna, když jsem chtěl jet na technickou, tak ten den, když jsem měl na technickou, nebo když jsem se chystal jet na technickou, tak ten den mi ruply tlumíče na pravé straně a nedá se s tím jezdit. A i když je to Felicie, jsou levné díly, na vrakáčích je dílu plno, tak já si to sám nevyměním a jenom ty díly by stály tak kolem 4000 plus práce, tak je to za nějakých 6000 by mi to vyšlo a ta Felicie má hodnotu ani ne 5, takže i když jako to je tak super felina, jo, ta má najete jenom v vozovkách jenom 180 000, jo, ono to není moc na Felicie. Tak a jede krásně ten motor, to je ten 50 kW, jako fakt ta je jako hodně, hej, to nechci. Ne, počkej, aha, tohle chci odpojit, tak, blbě jsem se na to díval, dobré, a teď už dost o autech a jdeme teda řešit tady farmu, což je důležitější, tak. Já teďko zrychlím čas jenom 600x, protože chci sledovat tu cenu a už se zastavila, takže já nevím, či mám prodávat teďka, nebo já si počkám. Já si počkám, zkontroluji, jestli je růst zapnutý. Růst rostlin. Normální, jo, asi dám pomalu, tak. A teď pojedu do té doby, než skočí do nějaké té fáze růstu. Ono to skočí, no teď. Ne, to vyskočil plevel. Aha. Teď vyskočil plevel, no nic, počkej, vypnu ten traktor. A teď skočila i růst, no teď to i porostlo. Jo, takže pohnoje, no padé, level tu je, tak co první, je už skoro tma, takže já to udělám jednoduše, růst si vypnu, aby už to přes tu noc nerostlo dále a nechci, aby mi to skočilo zase na nějakou jinou úroveň. Já nespěchám na tu sklízeň, ani nepotřebuju mít co nejdřív, stejně krmiva mám dost. Tak, čekám na ráno. 6, no, těch 7 už bývá hodně světla, tak to stačí? Těch 7 ráno, nádherné ráno, paráda. Tak, kolik tu máme vajec? 2 palety a kousíček. A tady je to samé. Tak, růst teda můžu dát zase znova pomalu, jak jsou na tom slepice. Jo, krmiva mají krásně dost. Tak a jdeme teda odstranit první plevel pravděpodobně, protože myslím si, že v tom mám napuštěné herbicidy. Tak, kde to je? Tam to je. A asi budu muset zajet do obchodu dovést herbicidy, no. Tak, rozložím to, no herbicidu tam je půlka nadrže, to určitě nevyjde na celé to pole. Tak, čas dám 5x, aby to trošku přece jenom ještě se víc osvětlilo. No, protože je to takové ještě trošku pochmurné. Tak, ale koukám se na ten odkup, že se to sekám. Je, hra jede nádherně plynule, ale koukám se na odkup vedle, na OBS-kou výstup a že se to tam přikousává, co to zase se kredilo. No snad je to jenom nějaké zdání, že se mi to jenom zdá a že to bude oka. Doufám, nějak to video bude trošičku kousavé a budu muset řešit, co to zase dělá. To udělal tím nejjednodušším způsobem, že nebudu jezdit dokola a jenom takhle se budu otáčet, možná jo, zkusím to tentokrát.
Tedy tenhle ten postřikovač jsem si poslední dobou hodně oblíbil, jo, protože se s ním dá je takhle rychle. Jo, s tím, co jsem používal předtím, on je hodně podobný, tak ten umožňuje jenom 12-kilometrovou rychlost, jo, což je sakra rozdíl. A jelikož mě to postřikování moc nebaví, tak já jsem rád, když to je dřív hotovo, takže používám tady tenhle ten. A s tím postřikovačem, s tím druhým, co mám ve slivnu, tak neumí pracovat zaměstnanec. Tady s tímhletím jsem to ještě neskoušel, ale zajímalo by mě to, jestli tady s tím se umí otočit. Tak já to teď vyzkouším, dám háčku a schválně... Počkej. Jo, teď se rozjel. Teď se rozjel, tak schválně. Jestli se s tím otočíš. Jo, protože tam s tím on se snaží couvat a no a je to tady. No, je to tady. Ne, neumí to. Jo, protože oni tady s tímhle nejsou zvyklí, nebo nevím, nejsou nějak naprogramovaní na ty postřikovače, které jsou samonosné. No, prostě na kolech. Vidíte, že to jde docela rychle, že to pole mám tak za 5-10 minut hotové, když se to dá. A to hnojení bude stejné, použiju tady to samé, akorát tam potom napustím hnojivo. Uvažoval jsem, že si koupím rozmetadlo a že bych to hnojil normálně granulátem. Ale myslím si, že by to byly vyhozené prachy, když mám tady tohleto a můžu to využít na dvě činnosti. No, bohužel mi to opravdu nevyjde. Já si myslím, že 18% tady na ten kousíček stačit nebude. Je to škoda, no. No možná. Ne, já si myslím, že ne. Ty jo, ale co ta cena těch vajec? No, už to kleslo. Už to kleslo, ale zase tady vyrostla. V přístavu na 3156. Jo, ono naštěstí těch prodejních míst na vajca je tady, jich tady hodně. To znamená, že je velká šance, že je zvýšena poptávka někde. A s tím spojená výkupní cena. Jo, tady to je výhoda na té mapě. Třeba na té předchozí jsem měl jenom jedno místo, kde jsem mohl prodávat vajíčka. A na tom místě jenom jednou v roce byla cena přes 3000, tuším, a to bylo jenom fakt opravdu jeden den, maximálně dva dny v tom roce byla dobrá cena, takže jsem si musel ty vajíčka nechávat a prodat je potom všechny najednou. Tady to tak nemusím, protože tady ta cena skáče, nebo strašně rychle se mění, jo, takže tady je to v pohodě v tomhle. No, 8%, kurňa, to je těsné, to bude těsné, ale nevyjde to.
No, jestli jsem měl minule plnou nádrž a zůstalo mi tam 47%, tak 50-53% téhle té nádrže je na to pole potřeba. A teďkom jsem, no, to tak odpovídá, protože mi to teď těsně nevyjde, no. Už tam mám jenom 3%. To je bohužel konečná. To nedojedu už, a už ani na konec řádku. Nebo jo? No, je to těsné. Ale fakt kousíček pochybělo. 100 litrů mi pochybělo, tak. Nachystám to tady na doplnění. Vezmu ten druhý traktor a zajedu do obchodu pro herbicidy. Takže si je koupím. No, já nevím, jestli tam náhodou ještě něco nezůstalo, jo? Takže já tam radši pojedu po prázdnu. Nebo takhle, nebudu to kupovat dopředu. Tu jsem si musel dovést osivo. Doufal jsem, že v téhle epizodě stihnu prodat nějaké ty vajíčka, no. Vypadá to, že asi to nechám na tu další, uvidíme. Možná tady tohle to vystřihnu, tak uvidíme. A ten čas už bych mohl se stáhnout zpátky. Já ho stejně si posouvám v tom mega zrychleném režimu. Tak a žádné herbicidy tady nevidím. Tak je koupím. Tak jo. Je, já jsem mohl vzít i ty vidle na zadek a dovést si rovnou i jednu tu nádobu s hnojivem. No, protože to budu taky potřebovat za chvíli. No, tak tam budu muset jet znova, no, tak ale co už. Tak, skočíme sem, doplním. To by tam mohlo aj vejít všechno, ne? Já tuším, že to má kapacitu 2000 litrů, ne? Jo, to tam vejde úplně přesně. Tak, tady dohnujím ještě ten jeden řád, tady ten kousíček už nechám být. A bude to hotovo. Jo, tohle to by bylo. Složím to. Zajedu na farmu. No, chtělo by to teďka z toho nějak vypustit, což půjde jednoduše. Doufám, že to teda půjde, co to dalo, i by to mělo být. Tak, tady si najdu, sem to někde vyhodím. Tak. Tak a rovnou už to, anebo že bych to nechal skočit do další fáze růstu a pak teprve pohnojil. Sice už se to bude dělat trošku hůř, ale mohlo by to jít tak. A teď přeletím teda čas na nějaké odpoledne. Jo, budu sledovat ceny. Tu klesá.
3000, že bych prodal za 3150. No uvidíme, já chci totiž prodat, až budou ty palety úplně plné všecky. A dřív to asi nemá smysl. Tak, ale já musím hlídat tady ten růst. No, protože zase nechci, aby to skočilo o dvě fáze, maximálně o tu jednu. Víc nechci. A už se začíná zase stmívat, nebo už bude noc. Jak jsme na tom? No, ještě se tam cosi vejde. Tak jo. Kdyby to už porostlo, mně se zdá, že už je to v druhé fázi růstu, ne? Aha. Růst první, to je určitě druhá, jasně. No, nechci, aby to porostlo, takže já si zase zastavím růst. Tak, vypnu to a přejedeme teda noc. Dívám se, jak jsou na tom tady ty vajíčka, jak to vychází. No, už to bude plné. No a teď už se to bude házet mimo. No nic, tak to musím. Takže musím nakládat vajíčka. Dobře, jdeme na to. Sice to budu dělat po tmě, ale na to světla vzadu nemám. No, já si bohužel nedosvítím světla dozadu na to. No, jedině když mám zpátečku, ale tak to nevadí. Tak, vezmu si druhý traktor. Doufám, že je něco vidět na videu. Protože už je hluboká noc, tady v jednu ráno nakládat vajíčka, tyjo, to jsem špatně spočítal, ale já bych měl mít těch klecí více, jo, ale nechtěl jsem utrácet zbytečné peníze za další klece, takže já časem budu mít těch klecí mnohem víc a vždycky, když budou plné, tyjo, já si musím přiblížit, musím to nakládat takhle. A vždycky, jak budou plné, tak jenom je vyndám, naložím a dám tam prázdné, jo? Že takhle to budu potom. No, tu se strašně špatně jezdí. Tak, a rozložím si i zadní světla, samozřejmě. Tak, tady ta bedna by měla být za 3, 6, 7,5 tisíce cirka. Jo, ty vidle nejdou vidět, kde jsou. Přesně. Oh, to je jiná. Stačilo si pořádně rozsvítit. To je tady úzké, ten vjezd. No, možná, že najdu nějakou jinou pastvinu, asi se na, po nich podívám. Možná, že použiju i třeba tady ty dvě už si nechám definitivně, ale možná, že bych ještě našel nějakou jinou, třeba na více slepic. A tu bych sem taky postavil potom, časem. Tak, radši si dám kurtnu, kdyby náhodou jsem do toho nějak vrazil, přece jenom už je pozdě v noci a není. Ty vole! Já jsem to nějak přehlídl, prostě, já jsem se díval na tu vlečku, jak to vychází a dup a naboural jsem. Tak, vezmu to zevnitř. To asi ne. No, jsem to vůbec neodhadnul. Tak, já mám tu bednu. Jo, chtěl jsem říct, že ji mám nabranou křivo. Jo. Sotva jsem to dořekl, už byla dole. Tak, aspoň ji mám rovně. Je to trošičku zdlouhavé to nakládání, ale zase na druhou stranu je to mnohem lepší, než nakládat ty vajíčka jako v ty krabice samotné. Přece jenom ty palety to usnadní, si myslím, že hodně.
Tak vlastně tam už není. Tam byly jenom tři. A tady jsou taky tři. Takže ty tři až ještě vyhodím z toho. Co jsem? Aha, jasně, ty vidle musí být trošku vyš. Tam je takový malý schodeček. No tak, trep se. To bude chtít asi malého bobíka, nebo prostě nějaký malý nakladač, který tady bude do toho výžděr a který se na to hodí víc, než ten velký traktor. A to má problém. Tady ta kutna vychází, tak dáme radši obě. Jo, tady jsou už čtyři bedny bokem, jak to? Tam vedle jich tolik nebylo přece. Vůz mě tam. A já budu muset tam vjet a teď vystoupit, tak. Tady to potom vezmu na volno, když se podaří. No, bohužel nevím, jak ty bedny dostat tady do těch palet. Tady tyhle ty to asi neumožňují, ale vím, že jsou i klece, které to umí, ale já mě ta klec nějak buguje celou hru, nevím, prostě jsem s tím pracoval a hra se mi sekla a prostě nešlo to. Nevím, možná, že nějaký patch to upravil a třeba už to jde, ale já už jsem se zase naučil pracovat tady s těmahle. Tak jedna a ještě hodím jednu a bude to. Jo, a jak se tu otáčím složitě. Přikurtuju to. A teď který traktor má větší maximálku? Tenhle ten má 28 a tenhle ten 26. Takže já to odpojím. Tak. Tady zaparkuju a pojedu to přece jenom 70, protože ta tam bude rychleji. Tak a tebe zaparkujeme někde tady třeba pod střechu. Sem. A sice tady parkuje ten druhý Zetor, ale tady je ještě místo vedle, tak ho dám potom tam, jo, tady je ještě místo. No tak, otevři se, už mi to nejde otevřít. Jo tak, nesmím být u toho moc blízko. Jo, tak tady ještě ho potom hodím. Tak, ale já teď přejedu čas teda do rána, ať tam nejedu v noci a budu doufat, že ráno bude dobrá cena. Tak a tady už bude dost volných. No tady jsou, jak to, že tu jsou jenom tři a tam jich bylo už několik. Jo, tady už mám hromadu. Tak 8 ráno, 8:30, koukneme se na výkupní ceny. A 3400, tak paráda, obilný mlýn. Tak jedeme na to. Tak světla pryč, to dáme do přepravní pozice, napovědu nepotřebuju. Tak doufám, že to půjde prodat přímo z toho, že nebudu muset to ještě shazovat, jo. I proto je dobré mít s sebou ten čelní nakladač. Tak a já bych teď chtěl tam ještě hodit ty krabice, co jsou na volno. Takže já si tady takhle to pojedu, vstoupím. Zajde vzít. No, dobrý. Tak, a já to budu muset naházet nahoru asi, no. Jinak nevím, kam to dát, teda. Tu místo nikde není.
Leda, že bych vzal, vím, že to nejde. Vzít tady tuhle tu paletu, na ní to naskládat a vzít si to napředek, ale to nepůjde. Já to prostě budu muset takhle na férovku naházet nahoru. A do budoucna si pořídím těch klecí víc, no. Budu jich mít 6, s tím, že vždycky 3 dám sem, teda 3, no, 3 a 3, takže 6 dám sem a 6 budu mít třeba plných nachystaných na odvoz. Jo, to bude lepší, jsou to jenom 3000 a to ještě do toho dám. Sice, jo, teďka vydělám nějaké prachy, takže, no a už to tam... Takhle házet, tyjo, to není dobré. To není vůbec dobré. Je to malá vlečka, no. Tak a v té druhé by... Ty vole, ale toto nechápu, já to vezmu a prostě se to nevezme. Tak, šup. Pojď, poslední bedna. Jo, toto zdržuje strašně, ale... Chci to prodat všechno. Ne, co to bylo? Tak tyhle ty vajíčka bych nekoupil. Pokud napravím, to tam prostě nejde hodit, no. To musím prostě tak a tohle nějak to tam dostat. No. Tady jich není tolik naštěstí. Nevím proč. Každá z těch pastvin produkuje jiný počet vajec. A vím, že se mi to stalo i na testovacím saveu, jo, ale tam... Tam... No taky vlastně, jo. Tež tam byly dvě pastviny stejné, se stejným počtem slepic i kohoutů. A taky mi jedna produkovala víc, jak ta druhá, a těsně. Nevím, co tohle to dělá. Tak, a já ještě vyskočím nahoru a ještě to tady trošičku porovnám, ať to tady není úplně tak naházené a hlavně, aby to bylo přes ty kurty, abych to nestratil cestou. No možná, že jo, to se asi chytne, když to překurtuju celé, tak to může být, si myslím, i takhle. Tak. Tak. Teď jsem spadnul dolů. No, to je vajec, to bych potřeboval, já mám obrovskou spotřebu vajec. Tím, jak ještě cvičím a to, tak spotřebuju denně. Nebo denně jim 4 až 5 vajec, tak si to spočítejte, kolik to je za měsíc, kolik to je za rok. Tak, já to vezmu takhle kurtama. Tak, udělám si ještě náhleďák. Tak, můžu jet prodat vajíčka. A teď kamže jedu? Obilný mlyn, ten by měl být tady kousek. Jo, ten je tu. Je doleva, doprava a pak tam dojedu. Já to si snad pamatuju, kde to je. Nevíde. Tak, vajíčka tam drží. Vypadá to, že jo. Paráda. Tak, i s takovou levnou technikou se dá pracovat. Tak, asi to bude rychlejší tady tu má. I když tam tudy se dá taky dojet, jo. Počkej, já mám vytlihat. Akorát by to byla objížďka, no, tam kolem toho jezírka, kolem obchodu, tudma to bude určitě lepší. Aha, tady dokonce 28, dobře, tak jedeme tou maximální rychlostí. Až si vydělám nějaké prostředky, tak si koupím na to nějaký kamion nebo nějakou dodávku, možná nějaký tranzit nebo
nějakého matese nebo něco, co bude mít možnost, jak tam naložit ty palety. Jo, protože nechci nic s korbou, s bočnicema, prostě něco buď bez bočnic, anebo se sklopnými bočnicemi, abych tam dostal ty palety. A taky nesmí to stát 100 tisíc, no jako ta farma je omezená levnou techniku, hlavně ty začátky. No, protože fakt jako uvidíte, že za tolik peněz za to nebude. Jo, ale když se podíváme, tak slepice mají ještě krmiva na cirka kolik 7 dní. Jo, takže tohle je ze 3 dnů cca. Jo, takže si můžete tak zhruba spočítat, kolik to by dělá ta jedna ta sklizeň. Jo, je to, vidíte, že to trvá strašně dlouho, než někam člověk dojede s tímhle traktorem. Tak, tady je obilí, tady by mohla být zakázka, ale já na to prdím. Já na ty zakázky se asi vykašlu, jedině, že by byla hned u souseda někde vedle, že bych nemusel jezdit někde přes celou mapu. Tak počkej, neminul jsem to? Ne, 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 to je až kousek dál by to mělo být. Obilný mlýn je tamhle, jo, za pumpou. Jo, a když jedu tady kolem pumpy, tak se rovnou stavím dotankovat, protože, jak můžete vidět, tak už mám jenom čtvrtinu nádrže. Tak jo, tak rovnou do tanku. Nedotankuju, protože nemám prachy, no, tak až cestou zpět, hold, no. První prodám vajca a až potom koupím naftu. Počkej, má to blinkry? Jo, něco tu cvaka. A i to funguje, jo? Dobrý, tak můžu i používat někdy. Když propostuje, vypleje a nemá to žádný vliv. Tak, sklecí. Aha. Skleci se to krásně prodalo, akorát se mi to teďka nějak rozhodilo a vidíte, že je to za cirka 50 tisíc jenom ty klece. A teď ještě vyhodím teda to, co tu mám na volno. Jo, to už je moc vysoko na to, aby to vzalo automaticky, ale z těch klecí se to prodá krásně. Že nemusím se tu s tím nějak štvát. Jedna bedna za 515. No, některé bedny nejsou kompletní. Tak, prodáno. Tyjo, tady ta jedna. No, drží tam, tak už to tak nechám prostě a jedu domů. Takže jo, jste viděli, že jsem vydělal nějakých 53 tisíc za 3 dny. Není to žádný zázrak, ale zase není to žádný průser, jo. 50 tisíc není zrovna málo. Když si vezmete, že ještě tak třikrát pojedu, než skrmím tu první várku krmiva. Jo, takže nějakých třeba 200 tisíc. Počkej, já jsem to přejel? Ne, nepřejel. Dobře. Tak, mám dotankováno. Tak, tíčím domů na farmu, ale já už to nebudu natáčet, jak to tam zase dávám zpátky. To už nechám být. A už se s váma rozloučím, jo? Protože si myslím, že už ta epizoda je dost dlouhá a už jsem tak nějak udělal, co jsem chtěl. A teď já můžu udělat jednu věc a to je pěkně splatím poslušně dluh. Tak a už jsem ho stáhnul na 210 tisíc. Ještě zajedu určitě ze třikrát a budu ho mít zase o něco menší ten dluh. A bude se přece jenom potom lépe pracovat, jak už si ty peníze budu moc nechávat. Takže jo, děkuji, že jste se dívali. A pokud se vám toto videjko líbilo, případně tahle ta série, tak můžete video olajkovat a případně napsat nějaký komentář. Čtu si všechny, ne, nezbytně odpovídám na všechny, ale prostě opravdu si fakt všechny snažím přečíst. Takže nebojte, že bych si to nepřečetl. A lajkujte, sdílejte, odebírejte a děkuji ještě jednou za váš čas. Mějte se krásně a čus.